Jardovi se poznávali Spartu i Slávy jako soupeři, tak co je ten, řekněme, faktor X v případě Sparty? Nebo kdo? Samozřejmě je to ten Láďa Krejčí určitě. A já bych ještě přidal, že o tom se tady moc nemluví, i třeba ten faktor toho brankaře, toho Matěje Kováře, který, řekl bych, že od něj nikdo nic nečekal před sezonou moc. Nikdo ho tady moc neznal, bylo to takový jako i zpochybňovaný. A když jsem teďka viděl třeba i ty zápasy, co teďka se to lámalo, i třeba s náma, že jo, my jsme, říkám, v tom zápase třeba, myslím, Spartu hodně potrápili, tak on opravdu následoval takových těch brankařů, co v té Spartě dřív úspěšně chytali, kdy to není pro každýho, že musí to opravdu chytit jednu tu těžkou věc na zápas, jinak jste za blbce, a on v každém tom zápase vytáhl takový jeden zákrok, kdy tu Spartu udržel ve hře a dohráli to. Nejenom on, ale jako říkám, bylo tam takových víc těch mikropříběhů, ale určitě ten Láďa Krejčí. Samozřejmě musím říct, že tím, že jsem sám působil jako trenér v zahraničí, tak i ten Brian Priske má pro mě velký respekt, protože není jednoduchý působit v té cizej zemi. Ne všechno řeknete tak, jak to cítíte, byť můžete mluvit anglicky, jak chcete, ne každý to pochopí. Takže myslím si, že tam i pomohl samozřejmě ta Rosa a Tomáš Sivok v tomhle pomoct, takže bylo tam víc takových faktorů a řekl bych, dobrý výběr trenéra, povedli se jim posily a samozřejmě jako za pochodu taky se smelili, udělali takový jádro a teďka ke konci působili jako taková ta stará Sparta, která prostě, když třeba nehraje dobře, tak to umí zvládnout, no, takže jako z tohohle hlediska to vyhraje zaslouženě. Sledujte kanály O2 TV Sport, kde najdete další zajímavé ukázky a rozhovory.